Dobrý večer, já vás moc vítám u dalšího čtení. Koukám, že hodinky přeskočily na 21 hodin, takže už je tady takový maličko tradiční čtení díky Instagramu Československé Vogue, která vám tohle čtení knížky Jiřího Hájíčka zprostředkovala. A tímto jí taky moc děkuju za hezkou příležitost, protože ten nápad se mi strašně moc líbí. A taky děkuju panu autorovi Jiřímu Hájíčkovi, že to umožnil. Děkuju nakladatelství Host. A jsem moc ráda, že tady s váma chvilku můžu pobít. Moc vás zdravím, vidím, že už to tam skáče. A je to příjemná změna mít zase před sebou nějaký text a takovouhle práci, protože načítání audioknih mě moc baví. Tak je to fajn mít zase trošičku trému a mít živý publikum tady. Koukám, že minutka uplynula, tak možná ještě chviličku počkáme na pár opozdilců. To vždycky říká moje učitelka jógy, než začínáme s praktikováním, ale za chviličku už budeme číst knihu Jiřího Hájíčka Plachetnice na vinětách. Tak pohodlně se usaďte a za chviličku začnem. Děkuju za pozdravy. Moc vás zdravím. Tak jdeme na to. Zazvonil dole. Marie se vyklonila z okna. Bylo 10 hodin dopoledne. Byl to ten okamžik, kdy měla pocit, že si uvědomuje stav věcí. Kdy je všechno na chviličku přesně nasvícené. Naprosto jasná situace jejího života. Hned to zase zmizelo. Ale po tom záblesku jí někde na dně duše zůstala stopa radosti. Došla do předsíně a stiskla tlačítko u domovního telefonu. V rámu dveří se políbily. Měl rozepnutý kabát a v ruce láhev zabalenou v šustivém papíře. Zahlédl její sportovní tašku na botníku v předsíni. Někam se chystáš? To mám zbaleno ještě od minule. Ten nepodařený výlet. Pamatuju si. Byla jsi na benzínce někde za Prahou, když jsem ti volal. Kam jsi vlastně jela? Na té pumpě jsem to otočila zpátky. Ale kam jsi chtěla jet? Už nevím. Ale víš. Kam? Asi do Berlína nebo ještě dál, k Baltu. Tak fajn, jde se do Berlína. Počkej, vezmi tašku a kabelku a jedeme. To myslíš vážně? Všechno, co říkám, myslím vážně, Marie. A co ten film s Belmondem, co jsme nedokoukali? Dokoukáme ho jindy. Natankováno máš? Zavezeš mě jenom pro batoh. Ty máš taky zbaleno? Já mám zbaleno celý život. Cesta údolím Labe je vedla na severozápad. Prázdné větve bukových lesů propouštěly bledé světlo ze zimního nebe a řeka se chvíli vinula souběžně se silnicí jako druhá tmavá asfaltka. Po třetí v jeho blízkosti. Poprvé přivázána k jeho tělu a na jednom padáku. Po druhé v posteli před Vánoci. Teď ji na jeho přítomnosti nejvíc překvapilo mlčení, jak naplňovalo interiér vozu. Po dřívějších neodbitných telefonátech to pro ně bylo nové. Víc mluvila ona. Nechceš vystřídat za volantem? Zeptal se jí po dlouhých minutách ticha. Zastavili u čerpací stanice na dálnici u Drážďan. Vánoční výzdoba, pod umělým stromkem ležely balíčky převázané pestrými stuhami. Jen malé dítě by si mohlo myslet, že ty krabice zabalené do vánočního papíru nejsou prázdné.
Nakašírované Vánoce, řekla si Marie. Přesně to vystihovalo její nesváteční pocity. Hynek se podivoval její plynné němčině, když objednávala kávu a něco k zakousnutí. Jsi vzdělaná, řekl, když se usadili u stolku. Já jsem byl vždycky spíš praktik. S bídou jsem to dotáhl k maturitě na učňáku. Škola života? Nebavilo mě být zavřený ve školní třídě. Musel jsem ven. Utíkala jsem, jak jen to šlo. Sledovala, jak drží šálek s kávou ve své velké dlani. Schoval ho skoro celý v hrsti. Rukávy košile vyhrnuté k loktům. Ta věc, co máš na řemínku kolem krku, to je medvědí dráb. Zgryzli ho. Jo, úplně tě v té školní lavici vidím. Nutili tě povinnou četbu a ty jsi chtěl být Indiánou Jonesem nebo lovcem krokodýlů nebo mužem z Acapulca. Mě vždycky zajímal život. Byl jsem na něj od mládí zvědavej. Co se můžeš dozvědět z knih? Třeba jak to chodí za sebou v dramatu. A naše životy jsou dramata. A jak to chodí? O tom psal už Aristoteles, povzdechla si Marie nahlas. Expozice, kolize, krize, peripetie a katastrofa. Aha. A ty tomu věříš? Přednáším o tom studentům. To jsou školní poučky. Ale věříš, že je to tak za sebou poskládaný i v životě? Je to jen teorie, to uznávám. Navíc od dob antiky se to pořadí různě promíchalo a přeházelo. Tomu se pak říká moderna. A nebo postmoderna, to už je úplný binec. Pak můj život je teda ta postmoderna. Usmál se Hynek. Šli po široké třídě Under den Linden a drželi se za ruce. Obchody kolem byly zavřené, ale z výkladních skříní se blíštily vánoční ozdoby a řetězy a blikala světýlka. Šli pořád dál za špicí vysoké televizní věže. Svítila do nastávajícího odpoledního šera jako maják. Zastavila ho stiskem ruky před vysokým kovovým plotem. Za ním, na rozlehlém nádvoří, na zdobeném podstavci z bílého kamene, postava sedícího muže v dlouhém plášti. Schlížel oduševněle z kamenného křesla. Na pravém koleni měl položenou otevřenou knihu. Marie se na něho dívala přes hranaté železné sloupky plotu. Všechno je z kamene, řekl Hynek. I ta kniha. Ano, připustila Marie. I ta sova s roztaženými křídly. Tohle je tvůj svět? Nějaká skamenělá moudrost. Nelíbí se ti? Ten člověk? Ne, můj svět. Marie položila dlaň na velkou železnou kliku. Těžká kovová brána byla zamčená. Wilhelm von Tumbold, četl nahlas Hynek nápis na soklu pod sochou a dodal. Nějaký německý suchar. Náhodou. Měli ještě mladšího bráchu, Alexandra. Ten by tě bavil. Byl to přírodovědec a taky dobrodruh. Plavil se po mořích do nepoznaných zemí, popisoval zvířata a rostliny, co tam viděl. Vážně? Cestovatel? V Prusku mu říkali druhý Kolumbus. Narodil se tady v Berlíně. Marie rychle našla na internetu encyklopedické heslo a nastavila Hynkovi mobil před oči. No tak jo, přidám si ho ke svým oblíbeným hrdinům. Indiana Jones, Krokodýl Dandy a Alexander von Humboldt. Marie se nemohla odtrhnout od mříží vstupní brány. Na tomhle nádvoří bývá trh s knihama. Od jara do podzimu. Jak to, že to tak znáš?
Rok jsem tady na Humboldtově univerzitě studovala. Ty knižní trhy bývají v sobotu dopoledne. Antikvariátní tituly můžeš tady koupit, básně od Goethe, ale třeba i starý vydání Májovek. Ten tvůj svět zase není tak nudnej, připustil Hynek. To jsem ráda, řekla Marie. Ale zítra půjdeme zase někam, kde to bude víc bavit tebe, ano? Nikdy by mě samotného nenapadlo jet do Berlína. Mám radši jich slunce a moře a skály. Tak víš co? Aby se ti tolik nestýskalo po Itálii, vím o jedné italské pizzerii na Alexandra placu. Pozdní oběd. Co říkáš? Konečně se dostavil ten pocit útulnosti a bezpečí. Po marném hledání, které Marie pronásledovalo od začátku prosince a na jehož počátku byl dojem z krumlovského kadernictví. S hlavou na nadýchaném polštáři se snažila stišit mysl a taky tlukot srdce v nočním klidu. Hluk ulice doléhal dovnitř jen vzdáleně. Pokoušela se soustředit a uvolnit zároveň. Co se jí nedávno zdálo nedosažitelné a tak vzdálené k prožití, najednou vnímala. I když jí mysl našeptávala, že to může být jen na chvilku, opatrně ohledávala tu situaci. Zdála se jí tak vratká a křehká. V jednoduchém pokojíku levného berlínského penzionu nebylo samo o sobě nic dekorativního. Jen miska s různými ořechy na papírovém vánočním ubrousku na stolku u skříně. Závěsem na okně v barvě bordeaux prosvítala zář pouličního osvětlení. A malá lampička na nočním stolku měla stínítko potažené látkou toho samého odstínu i vzoru. To všechno plus intimita těl. Tváří se dotýkala jeho ramene, a ruku měla položenou přes jeho širokou hruď. Pořád se ti ještě neuklidnil dech, řekl Hynek do ticha. Stínítko lampy vrhalo na strop zvětšený stín. Jakoby se na stříbrném nebi tyčil tmavý obrys chrámu s baňatou věží. Za to tobě už se srdce zpomalilo. Vy to máte prostě jinak. Kdo my? Muži, ale to přece víš. Nevím. Pro tebe je to jako skok volným pádem, si za pár vteřin z nebeských výšin dole. Ženy se stupují klidněji a pozvolna. Jako na padáku. Potřebujeme víc času. Pod oknem projelo auto a za vzdalujícím se zvukem motoru se ještě nějakou dobu táhla hlasitá hudba. Pak oba zase zůstali uvízlí v tichu noci. Vzpomněl jsem si na jednu písničku Davida Bowieho, řekl Hynek. Vlastně za dvě neděle to budou už 3 roky, co umřel. Poslouchal jsi ho? Zbožňoval jsem ho, byl neuvěřitelný. Ale pamatuju si, že když jsem v televizi zaslech, že umřel, tak to se mnou nic neudělalo. Bylo to v lednu. Vedl jsem zrovna na horách lyžařský kurz. Celý večer tam pak v baru hrály jeho písničky. Nás živých se smrt netýká, řekla Marie. Jak to myslíš? Říkáme si to, že se nás netýká. Umírají rokové hvězdy a státníci a celebrity. Ale nás živých se to nedotkne. Žijeme dál jako předtím. Nebyli to blízcí, nikdo z rodiny nebo z okolí. Asi jsem tehdy měl být z té zprávy smutnej, ale nebyl jsem. A na jakou písničku jsi teď vzpomněl? Jak kolem projelo to auto, tak se mi najednou vybavila, je o Berlíně. Pustíme si ji.
řekla Marie a vstala z postele. Hynek sledoval její bílé nahé tělo. Vzala ze stolku mobilní telefon a zase rychle vklouzla pod přikrývku. Je z jeho předposlední desky, ale je dost smutná. Nevadí? Nevadí, najdu ji, řekla Marie. A displej telefonu jí matně osvítil tvář. Procitla uprostřed tmy. Hynek spal. Berlínská noc. Na chvilku nechala oči otevřené. Možná se právě něco mění, napadlo ji. Hlavou jí prolétly portréty všech blízkých, od nichž byla stovky kilometrů daleko. Myslela na ně a nejdéle se zastavila u otce. Kam asi tenkrát chtěl na všech těch plachetnicích odplout. Zavřela oči a únava ji stáhla zpátky do spánku. A to je konec dnešního čtení. Tohle čtení už bylo předposlední a zítra je poslední, takže nezapomeňte si ho naladit, protože pro vás zítra bude číst úplně poslední část téhle knížky Plachetnice na vinětách od Jiřího Hájíčka Vladimír Polívka. Tímto ho moc zdravím. Ahoj, Vláďo. A moc zdravím vás a všechny, kdo jste poslouchali a vydrželi to všech těch dní. Ani nevím, kolik to přesně bylo. Taky děkuju moc celému týmu Woke, že mě k tomu přizvali, za přizvání, za pozvání, bylo to moc fajn a budu se těšit na nějaký hezký další netradiční projekt. Ať se vám daří. A teď už hajdy nebo na kutě, jak se říká. Tak jo, díky moc. Mějte se hezky a dobrou noc.